Dobrý den, jmenuji se Marek Materna a jsem realitní makléř společnosti Remax Reality Plus. Rád bych vám nyní představil novostavbu rodinného domu v Mratíně na Praze Východ. Pojďme se na něj společně podívat. Dům o dispozici 5+KK s podlahovou plochou bezmála 260 metrů čtverečních, s garáží, která je přístupná ze zádveří domu, nabízí nadstandardní konstrukční prvky včela s hliníkovými okny, která jsou v přízemí kryta elektricky ovládanými předokenními roletami. Interiéru vévodí nádherný prosvětlený obývací pokoj, který je v duchu moderních trendů propojen s kuchyní značky Sikora, která je osazena moderními kuchyňskými spotřebiči. Prostoru dominují čisté linie v podobě světlé velkoformátové dlažby a moderního nábytku. V přízemí domu se dále nachází jedinečná stylová pracovna, koupelna s toaletou a nezbytné technické zázemí. V druhém nadzemním podlaží nalezneme tři ložnice skýtající komfortní prostor, z nichž každá disponuje vlastní šatnou. K dispozici je také další prostorná koupelna s toaletou, jejíž dominantou je zejména překrásná vana vybízející k relaxaci. Pokud vás tato jedinečná nabídka zaujala, kontaktujte mě a domluvíme si prohlídku.